Jsou především jedině vícebojaři, tady tedy na 110 překážek. Tím prvním je z Dukly Praha Marek Lukáš. No a dámy a pánové, aktuálně nejlepší český vícebojař, mohli jste tady vidět a zahlednout i jeho trenéra Romana Ševrleho z Dukly Praha, Ondřej Kopecký. No, mezinárodní účast i v tomto běhu, tedy na 110 metrů překážek. Toto je z Iránu Reza Behreni. Letos 14-14. Z Olympu druhý borec, 25letý Erik Jelínek. No a v 7. dráze třeba halový mistr Slovenska na ty krátké překážky z letošní haly. Jeho osobách zvenku na 110 14.63, teprve 20letý Lukáš Ševčík. Pozor! Tak uvidíme, jak dopadne první 110 překážek tady na 45. ročníku této velké ceny. Výborně tady dvojce borců z Dukly Praha, ale svoje také kvality potvrzuje i Reza Behreni, který letos běžel 14-14 v Turecku. Tady tedy vypadá, že zvítězí, ano přátelé, 14-28 neoficiální čas. Pro tohoto 23letého atleta, jak jsem zmínil, letos zaběhl osobní sezónní maximum 14-14, kterou tento čas běžel v Turecku. Tady tedy 14-25. Ondřej Kopecký na druhém místě 14-30. A třetí Marek Lukáš, oba dva borci z Dukly Praha 14-37 pro tedy tyto dva vícebojaře. Máme prostor, takže se pojďme klidně přečíst i ostatní umístění. Erik Jelínek z Olympu Praha 14.54, čtvrtý, pátý Martin Janský, taktéž z Olympu 14.76. V letošním sezónním maximum Lukáš Ševčík 15.07 a Martin Pokorný z Olomouce 16.01 doběhl na 7. místě.